Takže lidi, já si tam první video na Vtoba.cz a budeme dolů do popisku odkaz na náš kanál Trollden a Civy. Ano, Civy. jdeme na to! A to, jak si stáhnout do Minecraft. A my tam dolů v popisku do prčic vám dáme tady ten verze, je to verze Launcher. Takže což je kráslo, jdeme na to. Nevím, jestli to půjde, protože Nevíme. Podle mě mělo to být, protože jsme se koukali tady, díky moc, dobré je to. Takže se tady koukali na to. Jde to. Minecraft, dobře, si dělám srandu. A je to Minecraft Launcher. Je to super Minecraft. Ano, bomba. Bomba Minecraft. A My jsme to měli na jednom počítači a je to bomba. je to bomba. Je to prostě bombastic, Napište v Troble a vy si můžete tady, jaké chcete, jméno. To je na vás, jaké chcete vy. Ale kam se mi podle mě jináčí. Tak dáte play. A dáte vlastně play, můžete dát To je jedno, nedělejte radši. Dáte play, čekáte 20 hodin. Tak, jde to, vidíte. Tady se nám to dovoluje. No, tady jsem jako, počkej, to je to dát pryč. Dobře, učím. Tak jo, a máme je to fakt úplně super a jmenuje se... Je to 0, je to 1, 1, 0. Jo, co meleš, je to 1.10, ale... Už je zase 1. 1.10. Tak dneska jsem trošku na ladě, takže trošku sranda. Jo, je to ono. Je to normální Minecraft, takže doporučuji, kupte si to, stáhněte si to, bude všechno, co dělejte. A já vám dám tam, co děláš? Aha, to chtěl zvětšit obrazovku. Takže netočíme. A on to dá pryč, takže prostě to je creepo, no, tak jako... No, jako, když mám teďka dát soubory, stažné soubory, jako... ty si nešíká. No, takže dáme streamy, to tady zatím počefíme, ale jako... Konečně. Dobrý, tak se čas koukněte. Víš, kolik na serveru? To jsou moje servery. To se to nevolí já? Aha. Já ukážu Minecraft, jako mu udělám střih a úplně server to, takže vám to ukážu. No jak vidíte, tak to prostě jde, já jsem si prostě zabanovala Minecraft, takže... jde to. Jsem v prdeli, jako, takže... Radši, když si koupíte, nekupujte si prostě ten Minecraft, jenom si to stáhněte na... Takže si to stáhnete, protože já jsem si prostě komplet zabanovala Minecraft! Buď si to stáhnete, nebo si koupíte si Minecraft. Ano, a to je vše. A to je vše, prostě... Já jsem si zabanovala Minecraft, že jsem něco prostě udělala. Doufám, že se to video bylo, dejte like, odběr, komentář a vaša!